po Sázaví, řeka Sázava a město, kterému dala řeka jméno, patří neodmyslitelně k sobě. Město Sázava nabízí neopakovatelnou atmosféru míst spojených se svatým poustevníkem, mnichem, opatem a českým patronem svatým Prokopem. Navštívit tu můžete studánku Vosovka, kde se setkal s knížetem Oldřichem, proměnil vodu ve víno a založil slavný klášter. Nebo se projděte roklinou Čertova brázda, kterou podle legendy zmíněný světec vyoral s pomocí ďábla zapřaženého do pluhu. Ale k vidění je tu mnohem víc. Zastavte se v odpočinkové zóně u Martina, která vznikla kolem kostela se hřbitovem. V bývalé hřbitovní kapli jsou vystaveny předměty ze soukromé sbírky sázavského sběratele Karla Krále. Další zajímavosti z historie i současnosti Sázavy prozradí informační panely nebo herní a interaktivní prvky na obnovených lesních stezkách ve městě. Benediktinský klášter založil poustevník Prokop v 11. století na návrší nad pravým břehem řeky. Areál, který byl ve středověku významným střediskem vzdělanosti a písemnictví, je možné si projít dvěma vzájemně se doplňujícími prohlídkovými okruhy. Jeden návštěvníky zavede do vzácné kapitulní síně, křížové chodby s obnovovanými nástěnými malbami, refektáře a řadou faksimilií vzácných rukopisů. Podívat se můžete i do severní zahrady se základy kostela svatého Kříže. Další návštěvnický okruh představující českého patrona svatého Prokopa vás zavede do poutního kostela. V sousedství kostelního kůru s novými varhanami vznikla expozice zaměřená na tohoto světce. Zpřístupněna je také kaple svaté Barbory a nová síň svatého Prokopa. Ti elektronicky nadaní si mohou užít také interaktivní prohlídku klášterem se svým chytrým telefonem či tabletem. Moderní historie města je spjata především s tradicí českého sklářství a se jménem rodiny kavalírů. Sklo se značkou Cavalier Glass se v Sázavě vyrábí do současnosti. Autentické místo dokumentující jednu z významných českých tradic vzniklo v bývalé sklářské huti František v Sázavě. Představuje unikátní sbírku moderního skla a kromě expozice nabízí projektové hry pro žáky základních a středních škol. Řeka Sázava je pro město spolu s posázavskou cyklotrasou významnou turistickou tepnou. Rekreační areál Sázavský ostrov nabízí dvě stylové restaurace a ubytování v kempu, apartmánech, mobilních domech a hotelu. Po proudu řeky se pak v Sázavě nachází další dva vodácké kempy Pod Vrbou a U Hrocha. Městu Sázava se nedá odolat. Je také kulturním centrem s tradičním ochotnickým divadelním festivalem. Když sem zavítáte, spoutává se svým kouzlem, stejně jako k sobě připoutala již mnoho spisovatelů a umělců. Budete se sem rádi vracet, stejně jako do Posázaví, které nabízí rozmanitost zážitků.